Já jsem někde zaslech nedávno nějakou informaci, že snad k běhání už roušku vůbec jako nepotřebujete. Ale vůbec nevím, jestli je to pravda, protože ty vládní opatření se mění tak strašně rychle, že to absolutně vůbec nestíhám sledovat. A tak radši běhám s touhletou rouškou. A je to úplně stejný, jako byste běhali někde v horách. Je to prostě absolutní deficit jako kyslíku. Nemůžete se vůbec jako nadechnout. A akorát s tím rozdílem, že v horách nemáte poslintanej a mokrej obličej. To, co jsem v poslední době řešil, se jmenuje Kurzarbeit a je to vlastně taková dohoda mezi na jedné straně státem a na druhé straně zaměstnancema a zaměstnavatelem o tom, že část mest zaměstnancům zaplatí stát a ten zaměstnavatel se vlastně zaváže, že ty zaměstnance jako nevyhodí nebo nepropustí. A náš český Kurzarbeit se jmenuje Antivirus a má dva takový úplně samostatný jako režimy. Ten první režim je pro firmy, které jsou úplně přímo postižený tou pandemií nebo vlastně tou karanténou, jako ve smyslu, že díky karanténě nemůžou vůbec fungovat. Úplně typicky třeba hospody nebo nějaký obchody a takovýhle věci. A druhý režim je pro všechny ostatní firmy, které díky té pandemii mají nějaký hospodářský problémy. No a protože my jsme v agentuře přišli díky téhle pandemii a karanténě o několik projektů, které se měly právě teď jako dělat a celkově to bylo v hodnotě něco málo přes 1 000 000 korun, tak jsem si jako chviličku, ale opravdu chviličku myslel, že by se nás to mohlo taky týkat. No jo, ale myslel jsem samozřejmě špatně. Od státu nic nedostaneme. Ale abych to nějak jako vysvětlil, podmínkou tohohle Kurzarbeitu je to, že musíte prokázat, kolik hodin a dnů zaměstnanci pracovali a kolik hodin a dnů jim nebyla takzvaně přidělena práce. A kvůli tomu, že jim nebyla přidělena práce, tak dostali vyplacenou takzvanou náhradu mzdy, která je samozřejmě úplně jiná než normální mzda. Je prostě nižší, že jo? A tohle to prokazujete takzvanýma docházkovýma listama, což absolutně vůbec nevím, co je, protože nic takového v agentuře nemáme a nikdy jsme vůbec neměli. Ale ta podstata je úplně jinde a s docházkovýma listama fakt nesouvisí. Zkusím to vysvětlit nějak jednoduše. My jsme agentura a u nás se nepracuje tak, že každý den ráno k nám jako přijdete do práce a tam jste 8,5 hodiny a třeba něco jako vyrábíte, nějaký součástky nebo šrouby nebo pneumatiky. My děláme projekty pro naše klienty, kdy každý projekt je trošku jako jiný a je jinak jako časově náročný a někdy jich máme třeba 40 na jednou, jindy máme třeba jenom 4. Práce u nás prostě absolutně není o žádném čase a o nějakým pevným rozvrhu, ale primárně jenom o výsledku. A ty zaměstnanci dostávají plat a vůbec nikdo jako neřeší, jestli tu práci udělají třeba za 5 nebo za 10 hodin, protože ji musí akorát udělat do nějakého předem stanoveného termínu. Ale když si ji udělají jako rychlejc, tak OK, udělal jsi to rychlejc, máš volno. Když ji uděláš pomalejc, smůla. Prostě nejde tady vůbec o žádný čas, ale primárně tady jde jenom o výsledek. No jo, jenomže teď mi někdo vysvětlete, jak mám určit, kolik hodin za den zaměstnancům nebyla přidělena práce. OK, i kdybych to nějak vyřešil a zavedl ty, jak se to jmenuje, docházkový listy a třeba zaměstnance nějak jako detailně sledoval, třeba jak dlouho telefonujou a jak dlouho dělají nějakou prezentaci třeba v PowerPointu, tak to vlastně stejně nemůžu udělat, protože zaměstnanci jsou celý březen na home officeu. A na ten home office jsem je poslal hned začátkem března, protože to doporučila vláda. OK, nabízí se možná i nějaká další možnost a to je to, že by třeba ty docházkové listy, kdybych je teda jako zavedl, tak by si je vyplňovali ty zaměstnanci přímo jako z domova. A tohleto už stojí na hlavě úplně celý, protože asi vůbec nikdo z těch zaměstnanců na home officeu nebude chtít dostávat nějakou sníženou náhradu mzdy proti teda normální mzdě. A všichni tam samozřejmě vyplní, že pracovali celý ten full time. A jak to zkontrolujete, že jo?
No a když to takhle jako vyplnějí, tak potom agentura samozřejmě žádnou pomoc nedostane. Tohle je celý hlava 22. Kurzarbeit antivirus je pro nás úplně absolutně k ničemu a možná teď mě napadá, že je vhodný pro nějaký továrny, kde třeba něco jako vyrábějí a mají ty docházkový listy, ale i v tomhle případě o tom mám jako dost velký pochybnosti, protože úplně největší fail tohohle programu je v tom, že nerefunduje zaměstnavatelům ty mzdy zaměstnanců, ale jenom náhrady za ty mzdy, což je samozřejmě úplně něco jiného. A v tomhle je ten program úplně totální vlastně podraz. A navíc po prvních dvou dnech od spuštění týhletý v uvozovkách pomoci firmám vyplnilo žádost něco přes 9000 firem a 70% žádostí vrátil úřad práce zpátky, protože byly nějak buď to blbě vyplněný, anebo v nich něco chybělo. A teď, jako neřekl jsem to špatně, není to jako 7%, není to 10%, není to 20%, ale je to fakt 70% blbě vyplněných nebo neúplných žádostí. A když o tom teď tak jako přemýšlím, tak jsou vlastně jenom dvě možnosti. První možnost je, že 70% firem vedou úplný idioti, který neumí vyplnit žádosti. A nebo druhá možnost je, že ty idioti sedějí úplně někde jinde. Ale tohle už si asi doplňte sami. Dneska mě čeká asi tak po měsíci první face-to-face business meeting a na to se teda úplně jako neuvěřitelně strašně moc těším a mohl by to být takový jako první signál o tom, že ty věci se dávají pomaličku nějak jako dohromady na tu úroveň, jak to bylo, i když samozřejmě vím, že to ještě bude hodně a hodně dlouho trvat. Každopádně nic proti nějakému streamování, skypování, zoomování, ale po nějaký době si člověk začne připadat jako nějaký streamer, který mluví jenom se svým notebookem. Je to fakt jako docela na hlavu. A ty streameři to fakt nemají moc jednoduchý. Schůzku mám v centru Prahy, kousek od Václaváku, kde jsem teď. A tady jsem byl naposled asi tak před měsícem, možná před měsícem a několika dny. Bylo to vlastně den před tím, než začala celá ta karanténa. A tehdy to tady bylo úplně celý mrtvý a byl tady větší počet odstavených lime koloběžek než lidí, což dneska už tak docela neplatí, protože dneska je to jenom takový polomrtvý, nějaký lidi tady jsou a lime koloběžky tady už vůbec žádný nejsou, protože lime je stáhnul po celou dobu té koronakrize. A to je celkem škoda, protože by se na nich dneska docela dobře jezdilo. Doba je teď trošku taková divná a stejně divná byla i moje dnešní biznisová schůzka. Biznis jsme vyřešili asi tak jako za 10 minut a zbytek jsme probírali jenom Kurzarbeit. A potom nám nějak v průběhu té schůzky vlastně došlo, že to vůbec nemá žádný význam ani smysl, protože je to vlastně úplně stejná situace, jako když vláda nařídila lidem nosit roušky a roušky nikde nebyly. Poučení tady z tohohle je jednoduchý, vždycky se musíte spolehnout akorát sami na sebe, protože vláda a stát tady rozhodně nejsou proto, aby vám nějak pomohli.